Jako bez legace tohoto obíčku je opravdu jenom sama smrt. Ahoj, jsem Aki a vítám do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme obby, nebo escape, nebo nevím, k čemu bych to dalšímu přirovnala. Polezeme tady na strom, což si myslím, že je celkem originální a už se mi to líbí, protože tam je za náma takový strom, který má obličej, oči, divný nos a divnou pusu. Počkat, všiml jsi, z čeho je udělaná ta pusa? To je normálně jako dřevo, ne? Jako asi by to mělo být dřevo, ale pokud se nemýlím, tak tuhle tu texturu nebo tohleto lidi používají, když lezeme v nějakým člověku a Jež, poslední a část, jo, teď která vidím. Se vlastně nachází, tak je myslím, že je tohleto. Nebudu to říkat nahlas, ale myslím si, že vám to asi došlo. Myslím si, že všichni víme. Hele, máme mu vás do huby, nebo jako... No asi jo. Počkat, my jsme... Hustý. Aha. Hudba tady není, což je strašná škoda, protože tady celkem chybí. Udělal to takový klasický, jako, protože jsme se někam teda teleportli a jako kdyby tam byl teda checkpoint nebo něco takovýho. A teda nacházíme se teda uvnitř lesa a bohužel není ne, vypule. Jakoby, podle mě uvnitř toho stromu, že jo? Stromu jsem chtěla říct místo lesa. A bohužel není vypnutý to, že do sebe můžeme narážet. Jo, takže můžeme do sebe narážet, jo? Jo, takže sobě budeme překážet. Já bych se chtěla tady zastavit a trošku se potom rozhlédnout, protože nahoře vlastně to dřevo se točí, což je trošku blikínka. Nebudu kecat a vlastně ve stromě se tady nachází nějaká fialová tykutina, nebudu říkat, co to je, protože mě ani nic nenapadá. Pak teda roste tady tráva, máme tady dokonce i koláč a dokonce i nějaký kus žvance, když jsem tady chtěla schodit. A pak tam je jako ovoce nebo tak, dobře, kdyby to byl nějaký ovocný strom, tak bych to ještě asi pochopila. Ale očividně to je masožravý. Strom. Ty vogo, a teďka jako, jak se mám dostat dál? Kde seš ty? No, dobře, tam je asi ze druhé strany něco jiného. Já jsem šla po té misce a právě jsem šla směrem jako doleva, protože tam to vlastně jakoby vypadá, prostě že tohle pokračuje a ono to je vpravo. Furt rovně, rovně běž po tom modrým. Ty vogo, tak upřímně, tak tohle je pěkná debilita. No to je debilita, jak se, já jsem taky totálně na začátku nechápal, co to sakra jako je. Ale teda udělalo to hezký partikl, když jsi spadl do té vody, udělalo to takovou to žbluňk, ty kolečka. Ježišmara, tak jako ne, že ne, jako na jednu stranu asi dobrý, hezký oby, nebo zatím to tak jako vypadá ten escape, ale zároveň si říkáte, něco tam ten kluk nedomyslel, nebo řekla bych, že to stavěl kluk, že jo. Já jsem se tady rozsekala a teďka dobrý, spawnula jsem se dobře, už jsem se trošku bála, že se spawnu třeba blbě. Absolutně nevím, kam třeba budeme pokračovat nebo tak, což je celkem tak jako záhadný. Originální, že my tady teďka jdeme po nějaký divný zelený liště. Já zatím jako teda furt... skáče tamhle, koukám no, na to, koukám na to. Dostíhávám tě, protože jako já jsem tam furt neustále do něčeho narážel a pak tam do mě někdo narážel, takže to bylo úžasný. To je... tak jako nepraktický, myslím si, že asi to bude teda jedno ze starších, anebo prostě určitě to někdo buď zkouší, protože to má takovou tu starší i tématiku, nebo ten styl a tak, takže asi to bude starší, jistá se tím nejsem na 100%, ale jakoby proč ne. Asi bych úplně neřekla, zahrajte si to, ale jako kdo to má rád, tak proč ne? Jakože není to špatný, jako musí se nechat, není to špatný, je to zase takový něco novýho, něco zajímavého, něco starého. Ale teda co mě jako trošku dostává je ta fialová tekutina. No, to je divná, no. Ta fialová tekutina, my jdeme tady opět do nějakého portálu v tom stromě. Venda už mě tady doskákala a jdeme... musela jsi to říkat, musela jsi to zakřiknout. Jo, takže jsi spadl. No, zabila mě tekutina. Zabila tě tekutina. To je nebyla. Hele, my jsme se spawnuli a jsme jakoby opět na stromě. Je to teda ovocný strom, jsou tady jakoby jabka, červený a zelený. A jdeme tady po nějaký větívce a byl tam nějaký pták, ano, ne pták. Pták, ty trpaslík. Když musíš do mě šťouchnout. Ty jsi do mě šťouchl, já se zastavila. Já byl před tebou, ty jsi mě Já byla před tebou. Ne. Jo. No tak to je zase bug, jo. Dobrý. O můj bože, v tomhle tom jsme s Vendou hrozný, vždycky každý vidí sebe, že přece já jsem byla tady a právě jsem se zastavila a chtěla jsem se podívat na toho trpaslíka, ty jsi do mě strčil. Dobrý, nechápu, proč tam je teda trpaslík, ale jako třeba to je obyvatel tohoto stromu, že jo, a byl tam i včelí úl tam byl. Tak taky proč ne, že jo, tady mám takový dost divný větívky, který vlastně se spojují z jedné větve do jedné, což jo, no. Nefunguje.
Je hrozně divný. Že by jako rostly z dvou velkých větví, to asi jako ne, ale nevadí. Kápu chtěl to nějak jako docílit, dodělat. Tady nám padají lístky, po kterých teda... Co? Máme skákat. Dobrý, ne, já jsem spadla, jako by z toho lístku, že jsem na ní nedoskočila. Ale naštěstí tam byl ještě jakoby něco, co jsem jako nemusela spadnout až dolů. Takhle. Dobře, tak teďka už jsem spadla dolů. Dokonce jsem tou mapou propadla, ale je strašně roztomilý. Vlastně je to celkem jednoduchý a rovnou hned tam máte možnost, že můžete si pořídit skip, nebo co nám to tam nabízí, teďka jsem se nekoukala. A teda ty lístky jsou tak blbě otočený, jak jsou ještě k tomu jako 2D a zároveň jako 3D, že to má takovou divnou texturu. Takže pořádně jste nevěděli, kam teda máme skočit. Ven doběž, protože do tebe nechci zastrčit? Cože? No prostě, nechci do tebe strčit, abychom zároveň chcípli. A takže tak, tady máme... Mrtvou něco maky. Zlatýho, mrtvou maky, která zase propadá do nebe. Vlastně v podstatě to je takový jako obrácené nebe, že jo? Vždycky, já jsem, jako já jsem se propad. Ty ses... A doprčit, čeho jsem se tam dokla... Ničeho jsem se tam nedotkla. Takže tady máme krásné bugy, ano, úžasné. Píš takový to, když už jste jako zvyklí na něco, co je jako v podstatě dalo by se říct, že dokonalý, a pak máte tady věc, která není dokonalá, tak vás to strašně štve. A opět tady vidíte třeba takový ten problém, že jsou ty věci strašně blízko u sebe, takže to jde prostě blbě proskákat a zároveň ty různý, já nevím, jak se to tam dává nebo tak, jo, ale taková ta věc, co vás jakoby zabije, tak přímo není jenom v tom bloku, ale trošku přesahává i mimo ten blok, jestli mi rozumíte. Takže to... Blbý! Lístečky, který prostě vypadají, že tam jako doskočíte, a vlastně tam nedoskočíte. Jo, takhle upřímně jsem už dlouho, hodněkrát teda neumírala někde na něčem tak jako jedno duchymu, ale bohužel je to tak. Dobře, toto obíčko bude jenom o tom, že Maki umírá. Ale ty jsi umíral taky, jo, takže jako ticho. Ne, to není jenom moje chyba. Ale jako jo, takže samozřejmě můžete hodit like vlastně na to, že umírám. Chápadala. Jako... Ryb Maki. O, dobrý. A jo, ona ještě to je jako nahlý takový... Tak to je pěst. A chápete to, ze stromu vám neroste mochomůrka. Z toho vám třeba jako roste třeba choroš, jo? Ale ne mochomůrka. A já, že co je choroš? Ne, už to jedělo. To je taková ta huba, co... roste na stromě. Víc je, asi nejvíc na třeba na ořechu nebo takhle, tak tam to podle mě asi roste nejvíc, takový ty velký, no to je jedno. Já ti to občas ukážu vlastně, až tam někdy budeme. Dobře. Prostě roste to ze stromu, takže tady čekáme na náš odvoz, který se spawnuje, jak často, prosím? A každý 30 sekund bych řekl, a teď. Ty bylo tak, to bylo jen tak, fuj. A ještě takový, že bychom mohli spadnout. Tady se trošku bojím, že teďka, když tam jako nedoskočíme, nebo prostě něco, takže se to despawne a my jsme high. No, já bych se vůbec nedivil. Checkpoint! A nebo tam nedoskočíte. Ty jsi tam nedoskočila? Já jsem tam nedoskočila. Ne. Já jsem tam štrejchla těma špičkama, těch bot, a to bylo všechno. Takže o půl hodiny později zase. O půl minuty později. Jo, o půl minuty, to by bylo dost reálné, ale tak teďka už si počkám, že to prostě dojede opravdu až dál a já teprve vyskočím, a ne, že vyskakuju za jízdy. Dobrý, máme checkpoint, opět tady máme teda... Jo, hned první, tak hned Maki spadne. Já se toho určitě nedotkla, určitě ne. Jo, to si říkej. Ne, věř tomu, že třeba, to tak třeba teď, rozhodně. Teď jsem celou dobu viděl, že jsi přes to přecházela, že jsi vyskočila a že jsi skočila přesně na to. Jo, tak to já jsem zase neviděla. Tady nevím, jestli na to můžu skákat nebo ne. No určitě ne. Že radši jsem to přesně nedělala. Hlavně běž. A Ježíš, duch chápe, že já otáčím třeba tu kameru. Jaha, to chtěla nevím, jo. Že. Nebo dokonce zbadnete takhle, že myslíte jako, že tam budete pokračovat a vy tam vlastně máte jenom vylíst a otočit se doprava. Jako bez zagrace tohoto obíčku je opravdu jenom sama smrt. Jako, hele, upřímně, lidi, spočítejte ty smrti, mě to zajímá. Jinak, líbila se ti ta tramvaj předtím? No jako, jak nás to tam někam vezlo? Ta lanovka, myslíš? Ano. Tak tady je znova a ještě k tomu musíš skákat ve vzduchu, aby si to nehytlo, protože tam jsou lasery. Ok, teďka mi řekněte upřímně, jako já jdu teda tady dál po větvi a vlastně si říkáte,
Vede to vůbec někam, jak tam je to zelený, tak to nevidíte, jo. Ale dobrý, je to zase opět nějaký šlahoun, který jede až totálně nahoru. Je tady checkpoint, jo, koukám tady na to, Venda. No, tak tohle to bude taky těžký a řekla bych, že asi tisíckrát umřu, protože... Mám to, na poprvé. Taká super. Na poprvé, skvělý, já teďka čekám na svůj odvoz, který doufám, že teda přijede, nebo spouhne se a já to nějak jako přeskočím. Vidíš to tam, nebo jak to, jo, vidíš to, ježiš, no tak to je debilita. No vidím tě, no. Ne mě, já jsem se ptala na ty lasery, jestli vidíš. Takhle. Není tam ještě nějaký laser navíc. Ne, dobrý. Fuj, měla vám to taky na poprvý, ale teda bylo to takový hnusný, že jak to prostě jede a vy vlastně se toho nesmíte dotknout, ale zároveň to musíte přeskočit a zároveň se to prostě... Venda umřel a teďka... Přesně jako na mám... konci. Jo. Tak si přibliž kameru, protože se ti to neukáže, jak jsi v tom zeleném listí, nebo zelený barvě, nebo zeleným nevím čím keři. Takže tam nevidíš. Jdeme teda dál a jdeme do včelího úlu. Úlu ještě? Jdeme do včelího úlu, tady máme takovou čerchovanou větev, která vede vlastně do toho úlu. Celkem zajímavý včeličky. Jo. Jsou celkem originální. Jako originální, velice originální. Jo, takový Lidl. OK, jsme teda ve v úlu, v čelíně jsem chtěla říct, tam nejsme. Tam může být taky. Tam může být taky, ano. Tady máme krásný met, ježišmara, to bych se nechtěla v tom vykoupat, protože si vemte, že byste byli totálně oslizlí od toho sladkýho a tak. A máme tady teda velkou včelu vpravo. A pak malý včeličky, po kterých teda tady Maki, musíme skákat. Maki, hlavně neumři, ty musíš teda úplně kompletně celý vozlet nová. Kdy tady je checkpoint? No, já jsem ho neměl. Jo, aha, tady máme velkou včelu. Ty vole! Která... Teďka jsem umřela. Vole, to je porod. To jako upřímně je to takový náročný, že člověk si říká, už skončí, prosím. Máme tady včelu, která, jo, má hlavu tamhle, okej. Okay. Prostě se tady válí koupé, nevím co. Rozhodně jsem do toho nenabourala, rozhodně ne. OK, tak teď já jo. Teďka tak, ty. Tak, dobrý. Ano. What the f***? Vene se toho taky nedotkl, viděli jsme to v přímém přenosu. Normálně jsem jenom tím prošel a úplně v pohodě, ničeho jsem se nedotkl a prostě stejně. Já jsem na konci, celkem mě zajímá, co tam bude a doufám, že tam bude checkpoint, protože ten checkpoint je celkem důležitý a tady... Fuj. OK, vylezli jsme, jo, tudy jsme tam asi zalezli a tudy jsme teda vylezli, jestli to chápu. A my jsme vlastně na té budce. Myslím, že ta budka tam ale předtím nebyla. Nebo jistá si tím nejsem. Já už na to nemám nervy. Už na to nemáš nervy. Hele, jdeme zase po stromě, jo. Absolutně nevím, tady vlastně strom končí, já nevím, jak polezu. Ne, ono to vylezeš. Opět jdeme veš do koruny stromu, kde vlastně nic nevidíme, protože tam je zelená. Tak si musíš zase přiblížit kameru. Skvělý. Úžasné. Ne, opravdu už vysoko a teďka si říkám, kam teď? Mám jít zase dolů? Já se bojím. Jo, se tudy, ježiš, no tak to je blbý. Se tudy máme, ježiš, celkem mě zajímá, kam jako dojdem, nebo co tam bude, nebo prostě tak. Do nějakého mozku. Nějakýho mozku, jdeme ještě vejš, tady dokonce máme ten, ježišmar, kam až to odlezem. O, dokonce tady máme i koule z listí udělaný. Cool. A opět takový to, nevidíte to pořádně. O, ježišmara, tady máme další lanovku. Já jsem si to dal z první osoby tam potom, protože už to nešlo. Já taky, přesně tak. Máme lanovku a tam se trošku bojím, protože tam nevidíme, co nás vlastně čeká, jo, když se tak vezme, tam prostě... Vlastně my to nevidíme, tak uvidíme, co tam bude. A bojím se toho trošku. Tak skáčem, trošku dlouho jsme tady čekali, ale co se dá dělat, ona asi ta cesta bude jako dost dlouhá, ale naštěstí nemusíme nic přeskakovat, prostě jenom jedeme hezky rovně a pak tam máme rovnou ten checkpoint. A opět jdeme někam nahoru. Tady tam budeme muset nějak vyskočit, ne? Ježišmarja. Dobrý, jsem tam. Checkpoint, dobrý. Jako... Divím se upřímně, že ty checkpointy fungujou. Jako jo. Jako, protože... Já jsem spadl. Já taky. Ježišmarja! Spadáme spolu s Vendou prostě, jo. Vidíš, my se nechceme jako opustit, chápeš? My prostě chceme skákat spolu. Ano. Konec. Děkuju. O můj bože. Takže dokonce na tom stromu, jo. A tady je fakt něco extrémně jako úzký, jo. Na konce stromu, na vršku stromu, máme ano. Dokonce platformu ze dřeva. Děkuju. Teda lidi, byl to porod, řeknu vám. Takhle dlouho
jsme se, řekla bych, s Vendou nezapotili u obíčka. Vážně mi tam překážeš do mýho ksichtu. Ano. Pak jsme se extrémně dlouho takhle nezapotili. Já doufám, že se vám to líbilo, protože těch smrtí fakt muselo být extrémně hodně, takže asi tak. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.